to připravit. Bylo to zajímavý. Ježiš, ty čenek je tady. My jsme mohli dát na státu, co? Ty se nám takhle hodit nebudou. Já se totiž takhle dlouho nevrátíš. Cože? Asi. Jak to vypadá? Co? Stále mi padá má patka. Nekoukej na mě tak. Nebo tak skončí znova. Cože? Ne. To už bych se nepřežila. Já vím, že můj myšánek je velký. Co na to tak vtipnýho? Co? Co na to tak vtipného? To nevíš. Že ženy mají smysl pro humor? Natož blondýny. Od kdy? Jsou španělský vtipy a my jsme ve Španělsku, madam. Cože? Vtipy o blondýnkách pochází ze Španělska, a kdyby něco. Já nejsem blondýna, ale blonďák. Ale já jsem blondýna. No tak si to užij. Děkuju. Teď je nuda. Moje vlasy. A jakáže to byla mise? To se nesmí říkat. Nějaký spolupracování, já vůbec sice nevím, o co jde, ale... Spolupracoval se tam dobře. Doufám, že to ještě zopakuje. Jo, někdy jo. Tak líbilo, jo? Nebyl jsi zase tak špatný. Tak to bylo hnusný. On je jako někdo ještě lepší než já? Sorry, ale vlastně mě znásilnil Hida. S prominutím já toho zmrda zabiju. Cítím se tak trapně. To je jako fakt? Jo, Tak sloužíme dál. děkuju. Není zač. Moje sexy tetování mi nějak svědí. Čemu se jako zase tlemíš? No tak promiň, už se smát nebudu a budu mít zase ty svoje chladný pohledy. Jinak. Na ty já nejsem zvědavej. No tak vidíš. Chci mít vedle sebe nějakou pořádnou roštinku. Co? Bych řekl. Vidíš? Tady to sešitý mám kvůli tobě. Cože, jak kvůli mě? Kdysi dávno, jednou takhle někde v ložnici, si vzala nůž a chtěla si mě podřezat. Pane, na nebe. O Majašin, Ty taky? to nevíš? Spí dál. Dej. Ano. To by se ti voní vlasy? Ne. To vidím. Ty se žehlíš. To je na dlouhé povídání. Ty. No tak se jako na to podívej. Nevlní se mi. Já to vidím.
Ne, nevidím. Já jsem asi slepej. V tomhle případě. Vidím jenom něco blonděto, hnědo něco a nevím, co to je. A vím, že to jsou rovný vlasy. Já taky. Tak moje vlasy bej. A neskočí si ti náhodou to. Promiň, už budu sticha. Kroucenej byl předtím, než jsem potkal tebe, jo? Kdyby něco. Kadrzá, ne? Kolik ti vlastně je? 16. Jako mladá, ne? Vole. No i prostý to je. Si podej ruku s hydanem, ty vole. Já to tady nemůžu za to hydžám. Je moje 19. Hydanovi. Já už nevím. Tu má nemít 45, frérko. Jsem pěkný nátěl na špek. A kolik je to by? Jsem mladý zajda. Díky. No, tak 20 už mi taky není, 30 mi taky není, 40 taky ne, Nedej bože 50. je mi 21. Cože? Mhm. A to vypadáš Tak to bylo hnusný. Vypadni z mojí postele. Já se to nemůžu. Jsi u mě doma, vypadni z mojí postele, jsem řekla. Řekla. Nevidíš, říkáš to sám. Že jsem ženská. No. Chlap, ženská, nevím, co jsem, buzna. No tak to raději ne. Ale bože, vyspala jsem se s buznou. Promiň. Tam drzá. A je to vůbec možný? Co jako? Nic, že Saska je taková lama. I se Saskem? Cože? No to víš, že jsem populární. Dej mi vizitku na ten bordel, co tam seš. Cože? Takže Hydan, přede mnou ještě Saske. Tak kde byl ten další? Ty jo, já tě ani nevím. Takže byl. Počkej, já jsem to skočit. Jídám, Saskie, ty. Určitě Kakuzu, Sasori, Itachi, Kakuzuna. Shino, tam je skrytý nějaký tamhle listový. Fuj, no ne, ten má brouky. Mám ráda brouky. Tak tam možná nějakýho pana Kibu s nějakým bílým čokolem. Tím ti určitě rád vyhoví ve všem. Au, švihl jsem tím tvým celíkem. Nech toho. Nech toho. Nedej bože, že to byl Bej. Pane bože, Orochimaru, to je starý dědek. Vrátí skřpeček. A pak, že já jsem buzna. Ona je děvka. Au, promiň. On mi spadl křipeček. Já jsem ti to říkala. Nesmí se mimo křipečku. Měj na předržit stolíček. Musím být přece, jak přece i v zákulisí, musím být pořád stejně in jako na natáčení. No to víš, že jo. Radši máš. Ona je blond. Víš o sobě, ne? A tebe. Já se když tak on je blond. Ona On je drsný dípek, jo. A On bude je ček. fakt. A bude ček, jo. To zpěvat tam je nějaká dechovka, ne? Ona je blond. Ona je blond. Ona je blond. Kdyby něco, tohle poslouchala moje babička, když hrála Moravanka. Vole. Takže nejlepším přítelem stále zrcadlohem. Ona se maluje. Tak to bylo hnusný. Staruje. Když No. jde mít nádobí, hezky se